že doma na mě vykoukla knížka, pokud by to někoho zajímalo ještě, tak jsem zjistil, že od Lin mám doma knížku Pole, kterou jsem si kdysi dávno pořídil, takže pokud by to ještě někoho zajímalo, si to trošičku prohloubit, to, co bylo ve filmu uvedeno, tak má možnost tady v té knize Pole. Tak já, když mám mikrofon, tak vás taky tady znova ještě jednou vítám. Krásný podvečer. A já jsem při té hudbě měl tak krásný mrazivý zážitek, že se mi až zjevila taková postava tady někde tam vzadu, nevším se z toho taky. Já nevím, jestli jste to viděli taky. Skoro jako Ježíš. Bílé košile. Úžasný zážitek. Úžasný. No. Ano. Rezonující zážitek. My jsme vás chtěli vyzvat, má to být forma debaty, diskuze. Já bych řekl, že by to měla být debata na téma, jestli máš nějaký nápad, asi ten film, že jo? No. Rezonující vesmír. Tak kdyby vás něco napadlo, prosím vás, neváhejte, ptejte se, nebo inspirujte nás, jakým směrem by se ta diskuze mohla vyvíjet. Tak co tě oslovilo na tom filmu nejvíc? Já nevím, jestli bych řekl nejvíc, ale to, co se mnou hodně rezonovalo, je, že vlastně, a co mě tak až jako dojímá, že vlastně spoustu lidí i z té vědecké obce, nebo lidé, kteří nejprve jdou nějakou cestou takového toho logického, racionálního, standardního 3D uvažování materialistického, tak nakonec si je to něco, jako zavolá. Jo, to mě fascinuje, protože my jsme asi toho taky živým důkazem. Budu rád, když k tomu něco řekneš sám, protože mě to vlastně změnilo život před těmi, řekněme, 12, 13 lety, možná už je to kousek díl, kdy vlastně tady toto pojetí, který vám z určitého úhlu pohledu, z určitého místa jako převrátí vlastně život, protože vlastně ta moje cesta začala tak, že já jsem byl teda, a nebudu dlouhý v tom, ale vlastně z té klasické medicíny z ortopedie naráz mě kamarád seznámil s někým, kdo mi začal vykládat právě takové jako jiné pohledy na to, jak by to celé mohlo být. A tam se vlastně začal utvářet ten můj hluboký postoj, který si nesu do dneška. To všechno je jinak, jak máme tak, myslím, s Honzou oba rádi. A pro mě byl naprosto fascinující zážitek, když ten profesor biofyziky, který by tam mohl taky nádherně, by se tam hodil do takovéhoto filmu, protože za mě to je jeden z nejchytřejších, nejmoudřejších lidí, které jsem potkal, tak mi právě začal vlastně přenastavovat to moje vidění reality, světa a také toho, kým vlastně jsme a jak tedy funguje naše zdraví, protože bez toho, aniž bychom chápali, kým opravdu jsme, tak si myslím, že to zdraví se vlastně nedá řešit do té skutečné podstaty, protože vždycky záleží, a to asi Honza potvrdí, že když se vztahujeme k nějaké, můžeme to nazvat problematice nebo tématu, tak velmi záleží, z jakého bodu, z jaké pozice se k tomu budu vztahovat. To znamená, že když si vzpomenu na to, co jsme se učili na medicíně, tak to byla vlastně podstata toho 3D světa. Jo, máme tu hmotu, a máme nějakou biochemii, máme nějakou patofyziologii a v tom se to všechno odehrává. To je to herní pole. To jsou v tom herním poli, který je takhle vytyčený, vymezený, tak v něm existují určitý pravidla a ty pravidla my vás naučíme, takže játra tvoří tohle, mozek tvoří tady to a vlastně pokud se něco rozbije, tak my jsme přišli na to, že tahle chemická substance v tom těle biochemicky udělá tohle. A toto pojetí právě před těmi 13-15 lety mi ten Igor
ten biofyzik obrátil vlastně vzhůru nohama a možná není, ne, v žádném případě se nedá říct, že vyvrátil, ale vlastně ukázal mi další vrstvy pod tím. Jo, a ty další vrstvy pod tím vlastně o těch svým způsobem byl celý ten film, protože vlastně on se velmi zabýval tím, jakým způsobem ten systém, který sice se projevuje jako hmota, tak ve výsledku je nějaký soubor různých takzvaných šumových charakteristik, nějakých vlnění, nějakých elektromagnetických frekvencí a nevím, jestli to říkám přesně, Honzi, když tak to překousni, jestli to není úplně přesně fyzikálně. A od té doby se mi změnil život. A to nejenom ten profesní, ale i ten osobní. A to je to, co za mě nesou zprávu tady tyto typy filmů anebo knížek, že vlastně vám to může změnit úplně pojetí o sebe sama a o té realitě, kterou ve skutečnosti žijete. A ono by to mohlo vypadat, že to je neuchopitelný možná v něčem, anebo je, že je to příliš v něčem vágní, tam o té lásce, rezonance a tak dále, ale ono se to potom dá opravdu reálně žít. Takže mě se úplně silně vždycky dotýká, proto kteří sledujete některé moje aktivity, tak víte, jak já miluju Bruce Liptona, miluju Grega Bradena a to jsou takový moji jako pionýři v tom pojetí, propojení té vědy a té spirituality, jak si je vlastně ta spiritualita přitáhla vlastně, i když byli etablovaní vědci, tak vlastně, jak si je to přitáhlo. Tak a jeden z mých nejoblíbenějších v tomto je samozřejmě zde přítomný Honza Rak. Protože my potřebujeme, já nevím, do jisté míry prostě nechceme být na ty věci sami, přestože třeba to může vypadat, že my jsme ti tvůrci té reality a já tomu absolutně věřím, že jsme ti tvůrci toho svého světa, svého vesmíru, své reality a zároveň ten film byl o tom propojení v tom poli a já prostě miluju, když jsem ve spojení, když mám možnost tak někdy, když to trvá dlouho, tak pak už i zbavit takových lidí, jako je Honza Rak, protože je to nádherný, ne se jich zbavit, ale se s nimi bavit, protože okamžitě vám to připomene něco. Jo, já už budu končit, Honzi, jo, to je, já vím, že až začneš ty, tak já už končím. Tak ne. Ještě si něco řekni. Jo, děkuju. Ještě chvilku. Tak vlastně je to o neusta. Z mého pohledu, já jsem ten film Pole viděl před mnoha lety, když byl v anglické verzi jenom, nebyl otitulkován do češtiny a bylo to pro mě úžasný a dneska to bylo pro mě možná ještě úžasnější, protože tam spoustu těch věcí znovu se mnou velmi silně rezonovalo, i když hlava si o tom může myslet svoje a vidět tam některé věci, které třeba nemusí úplně vždy obstát, třeba před nějakým jaksi přísným vědeckým parametrům a zkoumáním, ale prostě byl to zase opravdu úžasný zážitek, já jsem měl mnohokrát slzy na krajíčku, protože prostě se vás to dotýká se vás to, já věřím, že vy jste to taky cítili, budu rád, když to třeba někdo z vás pozdílí, co jste cítili u toho vy, protože mně se to opravdu pokaždé silně dotkne, takovéto věci a to mě na tom ohromně baví, že je to nějaká připomínka zase té hluboké pravdy, protože já třeba osobně, když já mám takový senzor, že když mě mrazí po těle, třeba když někdo mluví, třeba Honza, tak ten, protože z něho padají jenom moudra, tak
Tak mě opravdu přitom mrazí po těle a pro mě to je indikátor, že je to moje jako hluboká pravda, která se mnou souzní. A přesně tak to mám, když třeba mi jdou do očí slzy, tak jak to tam zmínil i ten, co nevím, jak se jmenoval, i ten, co channeloval toho Kryona, takže vlastně tam v jednu chvíli plakal, když ho přivolával k sobě, tak přesně tak to jako vnímám, že znovu jsem si připomněl nějakou hlubokou pravdu. A to mě na tom baví na takovýchto setkání a na takových filmech, že vlastně znovu jsem vtažen z té mysli hlouběji, protože tam častokrát padlo, že pojďme se podívat za tu oponu. Takže ono by se nabízela otázka, co teda je vlastně před tou oponou a co je teda opravdu za tou oponou. A to mě baví se o tom bavit a zkoumat to. Takže to jenom tak na úvod, krátký úvod. Já si k tomu můžu dodat, my když jsme sem jeli, tak jsme vyrazili dneska ráno v šílenou dobu v 8, viď, už z hlavního nádraží, jeli jsme sem vlakem a po cestě jsme se dohodli na několika pravidlech a to první bylo, že nebudu strhávat pozornost jenom na sebe, jo, že nechám i Honzíka trochu vyniknout, tak jsem jenom chtěl říct, že i Honzík je pro mě velká, obrovská inspirace a že si taky zasluhuje rozhodně potlesk. A to bylo druhý pravidlo, že se budeme chválit pořád. No jasně. Jo. Už to tady začalo tím nástupem. No. A ještě jsem chtěl říct, když jsem sem přijel, tak jsem si neustále jako opakoval, nebudu strhávat tu pozornost jenom na sebe, ten Honzík si taky trochu zaslouží, víte. A první, koho jsem potkal, byla nějaká paní s pánem a říkali, prosím vás, nevíte, kde tady přednáší ten Honza Vojáček, jo? My jdem na to a hrozně. A pak přišla druhá paní a povídá, Honzo, můžeš se mi podepsat do knížky? Tak jsem se podepsal a pak jsem zjistil, že to je Honzi Vojáčková knížka. A ona byla, já vím, že jste Honza, dobrý, víš. Pak za mnou já se oblouval, jsem to trošku zveličil, ta paní tady určitě někde sedí. Že? No pak tam za mnou chodili s knížkama a tam byl podepsaný Honza Rák, no tak no, je z mýma knížka. Jo, to se mi taky líbí na tom, jo, že jak tam říkal ten skladatel té hudby, že vlastně to jde skrze něj, tak to mě taky hodně baví, že vlastně ty knížky vůbec nepovažuji jako za svoje nějaký dílo, protože prostě mě bavilo nechat to jenom proudit ty myšlenky a ty slova, protože v mém případě se rozhodně nejedná o žádný literární talent, protože kdybyste četli moji slohovou práci z gymnázia, tak byste si řekli, že to musel psát nějaký hotentot. Takže je to opravdu krásný, když vlastně je možno se naladit na to pole, lehce za tu oponu a ta opona z mého pohledu je vlastně za to, co nazývá Bruce Lipton tou podvědomou myslí toho autopilota, a nechat spíš tvořit vlastně otevřít ten svůj tvořivý potenciál, protože v tom se potom můžou dít krásné věci a i vidět hezké výsledky. Tak ty ten tvořivý potenciál využíváš ve svém oboru? Je to tak? Využíváš ho ještě stále ve svém oboru? Hele, určitě. To, co jsi říkal, že si jako já rozhodně neprožívám jakoby stav toho, že bych řekl, že jako zažívám nějaký channeling nebo něco v tom smyslu, ale rozhodně si uvědomuju, že v nějakých okamžicích při jistým nastavení vědomí dochází jako k transformacím, které jsem dříve nazýval jakoby osvícením, že pak jsem si všiml, že neexistuje žádný jako finální fázový přechod jako z neosvícení do osvícení nebo z nechápání do chápání, že je to vlastně nekonečný proces. Takže já zažívám takový jako aha momenty, spíš se tomu říká, nebo víte, někdy zkoumáte třeba, se díváte na nějakou rovnici prostě 10 let, 100krát, vždycky, když na ní narazíte, tak se zastavíte a říkáte si, co ta rovnice jako přesně znamená, co mi to má říct. A pak najednou se podaří po nějakém čase
jakoby se synchronizovat jistý další jakoby myšlenky a najednou přijdete a spadne vám čelist, koukáte na to a všechno vám to zapadne jakoby dohromady úžasným způsobem nějakou dobu a týká se to toho filmu taky se, nebo takhle, mě fascinují ty příběhy, kdybyste to prosím nás někdo s náma taky chtěl sdílet, je prostě ta evoluce jakoby toho, všechno je jinak, jo, protože my jako děcka tady v tom filmu to zaznělo taky krásně, jo, že jsme vlastně hypnotizovaní, když se narodí děcko, tak je obrovsky jakoby hypnotizovaný v tom smyslu, aby se ukotvilo v té realitě tak, jak ji vnímáme my. A tam byla ta nádherná, jestli jste se všimli, jak stojí nejenom ty rodiče, ale i všichni ti jejich předkové, protože prostřednictvím těch rodičů se vlastně přenáší ten obraz světa, že jo? A který se pak tiskne jako do těch dětí. Jo? A při vší jako úctě nebo tak, rozumíte, ke vzdělávacímu systému, to by bylo na jinou diskuzi, jo? Ale už si vemte ty rituály jako v té škole, že jo? Takový to, ten rektor tam přijde s těma insigniciema, nebo jak se to jmenuje, s tím žezlem a teď všichni přísahají, že jako za mě dobrý, jo? Ale ve skutečnosti to jakoby, rozumíte, je to takový ten systém toho, že ty děcka, pak ty studenty a tak vlastně sformujeme do nějakého stavu, že něčemu věří, jo, pevně, a že z toho, z těch hranic, jak jsi zmiňoval, že jo, z toho boxu vlastně nikdy už nebudou ochotni vystoupit. Jo. A pak se stane to, že ať už jakoby řízením nějakého osudu nebo no, vůli osudu nebo prostě shoda náhod a někdy člověka může dotlačit vlastně do toho stádia, kdy se má jakoby rozhodnout, jestli opravdu chce zůstat s tím zrakem sklopeným dovnitř toho boxu té krabice od bot nebo se podívat ven, tak ho k tomu může dotlačit to zdraví, že jo? Protože někdy se dokážou nahromadit. Já proto si velmi vážím tady to, co dělá Honzík, je proto taky, že v té vědě ve smyslu fyziky a tak se může hodně diskutovat o tom, co akademická debata typu, jak je starý vesmír a jestli vznikl velkým třeskem, ale v okamžiku, kdy se jedná o otázky života a smrti vašeho vlastního bytí, jo, tak to je zas ten obor, který já prostě obrovsky respektuju. No nic, takže mě ten proces toho, jakoby uvědomění si, že něco je tam venku za tou krabicí. Já jsem to už několikrát říkal, mně se to stalo jako prvně významně tenkrát, když jsme někde, jsem byl běhat a to a v jednom okamžiku jsem si uvědomil, že ta kvantová fyzika není žádná filozofie bláznů někde zavřených v laboratoři, ale že to je vlastně celý život. Jo? Co to je vědomí, rozumíte, že vlastně žádný svět tam venku, jako by není, je to všechno iluza, tady to zaznělo taky krásně, jo. A tenkrát si pamatuju, že jsem si musel sednout, nemohl jsem to rozdýchat, jako chvíli, v tu chvíli, kdy mi to secvaklo. A těhle těch, jakoby fázových přechodů toho aha momentu, kdy vám to jako dojde, jo, tak jsem od té doby pak zažil ještě jako, bych řekl, víc. Frekvence těch momentů by bylo zajímavé, jestli se zhušťuje nebo ředí, jo? To sám teda nemůžu teďka posoudit, ale poslední dobou jsme udělali, nebo já za sebe jako velký pokrok v chápání, kdyby vás to pak někdy zajímalo, tak já o tom nebudu mluvit, dokud se na to někdo nezeptá, jo? Ale my nevíme na co, Honzi. No právě, tak já to radši ani neřeknu, jo? Ale v chápání toho, poselství Nikoly Tesly prostě. A to je přesně jako o tom filmu. Tady se mluvilo o propojování spirituality a vědy a já si myslím, že Nikola Tesla byl prostě jeden z nejúžasnějších jako myslitelů vůbec tady jako všech dob. Že vůbec nemáme ani tušení ještě, co všechno objevil. Jo. A my máme nějaké technologie, něco studiem a jako nedávno se, aspoň teda mě, obrovsky jako propojilo to, co jsem už jako desítky let třeba i vnímal, že existuje, ale nedávalo mi to ještě takový smysl. A teďka, takže kdyby vás to někoho jako zajímalo, jo, tak
poselství Nikoly Tesly je fascinující. Jako ten film to s tím opravdu hodně souvisí. Jedná se o chápání, co je vlastně život. Nikdo se nezeptal Honzi zatím. No, jasně, no dobře, dobře. Tak, takže... Ne, jeď. Ano, ano. A kdo to chce vědět? Jo. Fakt, jo, tolik vás to zajímá. No, ano, opravdu. Tak, já bych řekl, že to jako jedno z témat je vlastně téma, který v tom filmu zaznělo taky mockrát, a téma rezonance, že jo, vibrací. Teďka já si myslím, že ten pojem rezonance, vibrace několikrát tam zaznělo, že všechno je vlastně energie, a neboli, že všechno jsou jakési vibrace, jo. Tak já si myslím, že v té medicíně přeci je to jeden z těch nejzákladnějších jakoby pojmů, že jo. No tak v té medicíně, na kterou... V té celostní, jakoby. Jo, v té celostní právě, na kterou mě přesměroval ten Igor, tak... To vlastně právě kdysi začalo tím, že opravdu, samozřejmě chápu, že ti skeptici a racionálně jako hodně chycení lidi v hlavě, že si budou ťukat na čelo, ale když mi tenkrát ten Igor prostě dal nějakou takovou kovovou destičku do ruky a 30 sekund něco snímal z té mé ruky, a pak vlastně popsal mě na úrovni fyzického těla, co se mi děje, popsal mě, aniž bych mu cokoliv řekl, popsal některé moje psychologické aspekty, popsal některé mé, řekněme, slabé, silné stránky, jak na fyzickém těle, tak na psychickém těle, tak vám vlastně zůstane jako rozum stát v momentě, a to je myslím si, ten správný moment, jo? Ten správný moment je, vychytat, za jakých okolností vám zůstane rozum stát. Jo, protože v tu chvíli se můžou dít ty zázraky z mého pohledu za tou oponou, protože vlastně se jako v hloubi sebe spojíte s něčím, co jste do té doby necítili, co jste nevnímali, co jste netušili, že existuje. A to se mi přesně stalo s tím Igorem, zrovna mě, touto formou, a kde vlastně ten přístroj měří právě šumové charakteristiky toho systému, což když řeknu nějakým způsobem laicky, tak ten systém vyzařuje nějaký elektromagnetický pole a každá ta jeho část, to celkové elektromagnetické pole, kromě toho, že vyzařuje světlo, to už je dneska taky prokázaný, že opravdu všechny živé vlastně organismy vyzařují světlo, je to prokázáno u rostlin, u zvířat, u lidí, u ovoce, zelenina, prostě veškerý život vyzařuje světlo, tak vyzařuje kromě světla, to tam taky padlo, vyzařuje elektromagnetické pole, které se dá detekovat. Jo, Institut HeartMath, který to studuje dlouhodobě, tak tam říkal ten zástupce vlastně, že se dá elektromagnetické pole srdce se dá detekovat do 3 metrů kolem mě. To znamená, že přístroje, které to dokáží detekovat, tak zachytí kolem mě 3 metry, jakým způsobem vyzařuje toto pole moje srdce. Tam oni říkali, jestli jste to zachytili, že mozek jenom pár centimetrů od hlavy se dá zachytit toto elektromagnetické pole. Oni tím chtěli ukázat, že vlastně to srdce je vlastně ten silný, měl by být ten silný řídící orgán, ze kterého 95% informací jde do hlavy a jenom 5% z hlavy do srdce, což je prokázáno na těch neuronových spojích, které tam jsou mezi srdcem a mozkem. Čímž vlastně oni chtěli ukázat, jak je důležité zesynchronizovat ten mozek s tím srdcem a jak to srdce a ta jeho koherence je důležitá nejenom pro to svoje vlastní zdraví, čemuž se můžeme věnovat třeba v té druhé části debaty potom, ale i vlastně pro to okolí, protože pokud je to 3 metry ode mě, no a vy každý se podívejte, kolik máte lidí v poli 3 metrů kolem sebe, tak vy tím vlastním elektromagnetickým polem, který ovlivňuje každou buňku vašeho těla,
tak tím samozřejmě ovlivňujete i to svoje blízké okolí a tak, jak bylo i v tom filmu, tak velmi pravděpodobně tím ovlivňujete celé toto pole. A vlastně tento přístroj velmi zajímavým způsobem dokázal tohle načíst. Je to něco, jako kdyby jsme nebrali to tělo jenom jako nějakou hmotu, které musím vzít krev a udělat magnetickou rezonanci a udělat CTčko, udělat rentgen, ale ultrazvuk, ale že můžu dokonce využít těch jiných vrstev informací, které ten systém nabízí, a to jsou ty právě vrstvy rezonanční, které vlastně se dají, pokud to někdo je schopen sestrojit a využít, což zrovna ten Igor a mnozí další, to nebyl jenom on, byli schopni, tak se v tom dá nádherně číst. Jo? Dá se v tom nádherně číst a to je to, co mě právě zůstal rozum stát a převrátil mi to moje chápání více do toho pojetí bioinformačního, to znamená, že to moje zdraví je vlastně nějaký rezonanční výsledek toho, jakým způsobem ty jednotlivé části mezi sebou komunikují, jaký mezi sebou rezonují, jakým mezi sebou se informují. A co to ovlivňuje, to se stalo vlastně tou mojí cestou. Jo? Co ovlivňuje to, jak se tento vlastně rezonanční systém chová, co ho všechno ovlivňuje, jak se ovlivňuje v něm, vlastně jak se ovlivňujeme navzájem. Takže z mého pohledu z toho vychází pak až ta biologie, z toho pak až vychází ta biochemie, z toho až pak vychází ta hmota, která je taky fajn řešit. Jo, proč ne? Proč neudělat operaci žlučníku nebo zachránit život nějakou operací? To je určitě skvělý. Proč nezachránit a nepomoct té hmotě, když to umíme rychle zasáhnout? Ale potíž nastává z té dlouhodobosti. Jo, protože v momentě, kdy velké množství lidí začíná trpět čím dál častěji a dříve nějakými chronickými neduhy, chronickými nemocemi, chronickými potížemi, tak tam už prostě si nevystačíte s tou hmotou. Jo? A je zajímavý, že to je ještě pořád vlastně jako alternativní pohled. Jo? Že prostě by se dalo říct, když vidíte i takový film, vidíte tam spoustu těch odborníků a to opravdu ta kniha vyšla v roce 2002 a množství těchto informací vychází z výzkumu z 80. let, 70. let, 60. let. To znamená, je to tady už velmi dlouho a vlastně pořád je to bráno jako takový trošku šarlatánství a alternativa. A za mě, já jsem trpělivej, jak říkal, nebo jak asi stárnu, tak jsem už nejsem takový bojovník, jak jsem byl dřív, protože mě to sralo. Protože mně to připadlo tak jako do očí bící, že to je tak nedostatečný, že to je tak úzký pohled, že prostě a ještě branej za jedinej správnej, jo, a jedinej, který zasluhuje místo na slunci a který zasluhuje jakoby to ocenění, jo, tu pozornost, tak to mě jako nějakou etapu mě to hodně štvalo, protože já jsem to bral tak, že se tím jako lidem ubližuje. Jo? V jednu chvíli jsem to tak bral, že se tím lidem ubližuje, protože prostě se jim nabídne velmi izolovaný řešení, který nemůže vlastně podchytit tu podstatu. A pokud se nepodchytí ta podstata, no tak se to nemůže vlastně řešit z toho dlouhodobého hlediska efektivně. Ale už jsem starší a už jsem klidnější, už mám taky dvě děti, takže jsem se musel uklidnit a vlastně nechávám to tak jako dozrát, jak říkal Honza krásně, že prostě stokrát jdete kolem toho samého, než si všimnete, že co vlastně je tou pravou podstatou, tak já jsem se hezky sklidnil jsem to svoje ego a nechal jsem to na té inteligenci toho prostoru, aby si k tomu každej postupně došel sám. A sám děkuju té moci nějaké inteligenci, že mě dovolila, abych k tomu přičichl relativně brzy, než se mi třeba už projevilo něco v mém životě. A jsme tady kvůli spojování, že jo, takže já si taky myslím, že i v tom tvým oboru nemá smysl jako vyhraňovat se z jednoho tábora vůči tomu druhému, že jo. Nicméně,
Bylo tady hodně rukou nahoře, že jo? Takže máte smůlu, tak já bych to uzavřel, tuhle tu část teďka, jo? Fakt chcete slyšet o tom Teslovi, jo? No vidíte, hele, tak... když tak si skoč na kafe, jestli... Nebo... ne, já to vezmu, hele, stručně. To, co, jestli můžu, tak já si tady budu takhle jako u toho... Můžu sedět, Honzi, jo? Ty seď, jasně. Kdybyste měl někdo fixu, takže bych vám i nějaký jako na tu... Nebo... No to nemůžeš... No, že by vzniklo nějaké společné dílo? No, no, jasně. Hele, chtěl jsem říct to, že bavili jsme se tady o těch rezonancích a podobně. Jako rezonanční obvod je trošku technická, jakoby v elektrice. Ty jsi mluvil o tom, že tělo vyzařuje nějaké elektromagnetické záření. A v elektronice se používá pojem rezonanční obvod velice často. Jo? Každý vlastně transformátor je na tom založený, máte to po kapsách, ty mobily a všude, tam jsou všude transformátory, cívky, kondenzátory. Jo? A když se vezme, když se udělá jistý zapojení cívky kondenzátoru, tak vznikne rezonanční obvod. Rezonanční znamená to, že ten obvod je definovaný parametrama těch součástek a má frekvenci, při které se chová jakoby optimálně. Teče tam největší proud, rozumíte, jo? Zhruba. Jo? To znamená, že víte, rádio, když takový ty krystalky nebo kdykoliv, tak to fungovalo tak, že máte přijímač, vzduchem se k vám šířily elektromagnetické vlny určité frekvence a vy v tom rádiu si naladíte rezonátor v tom rádiu na danou frekvenci a pak slyšíte tu stanici. Jo? Když to přeladíte trochu jinak, dřív tam dokonce byly takový kondenzátory, který právě měnili tu kapacitu. No dobře, tak a teď si představte, že s čím vlastně přišel Tesla, a to má jako obrovský, víte, přesah za tu elektroniku, to je to, co mě tak obrovsky na něm jako fascinuje, že si uvědomil, že vy, když vezmete dva takovéto rezonanční obvody, jo, obyčejný, jo, tam jako žádný technik nebo tak vůbec nepochybuje rezonanční obvod, triviální 200 let starý znalosti, jo. Třeba i kivadýlko je rezonanční obvod, chápete, jo, to, když budete do toho, to zná každá matka, i někteří otcové to znají taky, že jo, že když žducháte jako na houpačce, že jo, to děcko, tak ho musíte žduchat s nějakou rezonanční frekvencí, rozumíte, když ho budete, když ono se bude houpat raz, dva a vy ho budete žduchat, žduch, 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 tak rozumíte, tak to nefunguje, že jo. Takže, děcko, jako na kou... Tak a teďka, když vezmete dva takovéto obvody, jo, a můžete si to představit, jako kdyby tady byly dvě houpačky, jo, a byly každý trošku jakoby jinak, ale měly stejnou frekvenci, jo, tak když já rozhoupám jednu tu houpačku, jo, tak ty vibrace z té houpačky po čase jakoby rozhoupají i tu druhou houpačku. Já nevím, jste viděli takový ty videa na YouTube, že dají na jeden stůl jako spousta těch metronomů, myslím, se to jmenuje, že jo, to je jak to tik, tak tik, a teď je spustějí všechny jako chaoticky, jo, a oni za chvíli se všichni jako synchronizují a synchronizují, jako začnou tikat stejně, jo. Tak Tesla si všiml, že když vezmete jeden ten obvod rezonanční a dáte ho, umístíte ho do blízkosti relativní, jo, ta blízkost nemusí být nutně jako rozumět, můžou to být metry a tak dále, do blízkosti jiného rezonančního obvodu, tak se stane něco úžasného, stejně jako s těma kivadýlkama, že ta elektrická energie, která jako osciluje v tom, už zývat, jo, nebo pardon, já to hned dopovím, jo, že ta jedna energie, co osciluje v tom jednom rezonančním obvodu, se najednou jakoby cejtí, že vedle existuje druhý rezonanční obvod, jo, který má jiný parametry, ale stejnou frekvenci rezonanční, tak ta energie se tam celá jako přeleje, jo, a ten první rezonanční obvod se zastaví a ten druhý rezonuje. Rozumíte, jo? A teďka
ta energie jako kdyby měla vědomí, jo? A ona se přeleje do toho druhého rezonančního obvodu a tam si řekne, aha, ale tady vedle je ten původní rezonanční, ale ta energie si to nepamatuje, že přišla z toho prvního, jo? Je v tom druhým, tam teďka maximálně osciluje a teď najednou vidí, aha, tam je vedle rezonanční obvod, který má jiný parametry, ale stejnou rezonanční frekvenci, tak se tam zase přelije zpátky a pak zase zpátky a pak zase zpátky a tomu se říká beating, rozumíte, tluk od srdce, jo? Rozumíte? Jo. Ty rezonační frekvence můžou být úplně jako vysoký, velký, rozumíte, to, co se měří třeba na těch mozkových nebo srdečních vlnách, jsou prostě velké množství různých jakoby frekvencí a to celé se dá vlastně najít v těch obyčejných elektrických obvodech, jo? Že když se naladí jistým způsobem, tak ta energie jako živá bytost se přelije do toho druhého, pak si a tam je ten první, zpátky, zpátky a no. Ne, že jsi mi úplně připomněl. No jasně. Musel jsem ti to připomenout, to je jasný. Že vlastně ten rezonanční okruh, jestli to říkám dobře, obvod, že vlastně jsme my taky. Přesně, no a tomu jsem se chtěl hned dostat. Co to znamená? Já jsem měl předstih. No. Rezonanční předstih. Hele, co to znamená, že někdo potká někoho druhýho, s kým rezonuje, rozumíte? Muž potká ženu nějakou, jo? Rozumíte, ta analogie se prostě přímo nabízí, to jsi měl taky na mysli, že jo? Já jsem měl na mysli právě to, ano, no. Že vlastně asi znáte to, že se potkáte s někým a on má nějakou náladu, jo? Tu frekvenci by se dalo říct, teď to zjednodušíme trošku, jo? Že vlastně rezonuje na nějakých třeba jednoduše schematicky řešeno nižších vibracích, jo? Je v nějakém jako srabu. A mě to připomnělo to, takový ty jako příběhy, kdy někdo se naladí na toho druhýho, jo? To znamená, začne prožívat ten příběh toho druhýho, který je ve srabu, a tamten ožije a vy odcházíte v prdeli. Jo, že to všechno... Jo, to není nějaká fyzika Tesla jenom. No, přesně tak. Protože ty principy fungují všude, i v těch jako biofyzikálních. No, jo, přesně, aspektech. Hele, proto to říkám, že jo, to je úžasná analogie. Teslu, jo, všichni jakoby ke konci kor, jako potom obrovsky jako upozaděvali a odsuzovali, protože on mluvil právě o těchto jako asociacích s tou živou bytostí, rozumíte, ale dneska fyzika prostě to je o velký třes, kvarky, gluony, plazma, rozumíte, jo? A nic, helejte, podle mě se tak trošku zapomíná na původní, tam už lidi odchází, no pardon, ale se zapomíná jako na ty původní principy, víte, věda, jo? Věda, vědecká metoda nebo vědecký myšlení je to, co lze vyvrátit, rozumíte? A ne, že pravda. To je, rozumíte, obrovský rozdíl. Když řeknu, vědecký tvrzení je pravdivý, jo? A nebo vědecký tvrzení je prostě tvrzení, které lze vyvrátit. Rozumíte, já můžu říct, slavný Bernard Russell, filozof, jako to se snažil zdokumentovat, takže řekne, vyslovím hypotézu, a teď nechám na vás posoudit, jestli je vědecká nebo ne, že mezi Marsem a Venuší kolem, na oběžné dráze kolem Slunce se pohybuje šálek s čajem, jo, okruh, rozumíte, mohu tuto hypotézu vyvrátit? No nemůžete, že vezmete daleko, díváte se tam a řeknu, no tamhle není, ale řeknu, a třeba je tam vedle, rozumíte, jak budem, tak to nelze vyvrátit, jo, takže ta hypotéza, bohužel, teda musím přiznat, jako není vědecká, jo, protože nelze vyvrátit, rozumíte, takže to není, že tam ten šálek není, jo, on tam je, jo, rozumíte, když jako budeme opravdu chtít, tak tam jako ho najdem, jo, ale
To není otázka pravdy nebo nepravdy, je to otázka vyvratitelnosti. No. A teďka jenom ještě jedna, jako dál rozvinutou myšlenku týkající se toho Nikoly Tesly, protože my jsme včera natáčeli na to téma nějaký videa s jedním jako filmařem, budeme organizovat konferenci, kdyby vás to zajímalo v září tohodle roku na téma Teslovy technologie a tak dál. Hodně napoví o tom to, že to natáčeli od 10 dopoledne do 6 do večera, aby udělali dvouminutový klip. Jo, no. A poslouchejte, a ten filmař mi pak upozornil na jednu věc, co jsem si neuvědomil, že říkal, abych občas zmínil, když mluvím o Teslovi, abych občas zmínil i to Nikola, protože aby si náhodou někdo nemyslel, že mluvím o těch autech, víš, jako jo. O těch, no. Helejte, a ta druhá věc, co jsem jako s váma chtěl sdílet, je to, že když vy vytvoříte takovýhle systém dvou rezonančních obvodů, jo, které jako živý bytosti vlastně přenášejí si mezi sebou tu energii, dostanou se na ty rezonanční frekvence, které nejsou jenom jako, že to je jedno, jedna, jo, těch je tam víc, jo, to jsou, jak jsi říkal, ty přijdeš s člověkem, s někým se naladíš pozitivně, s někým třeba neúplně pozitivně a tak dále, jo. Tak ten druhý aspekt je, že se dají ty rezonanční obvody nastavit takovým způsobem, že se začne dít něco úplně mimořádného a to bych jako popsal ve smyslu, tyhle rezonanční obvody se jmenují Teslovy cívky, jo. To je Jirka, tamhle, kdo se drží za hlavu, jo. Jo, promiň, no, dobrý. A Teslovy cívky se používají na to, že vygenerují poměrně jednoduchým způsobem obrovský napětí, třeba 10 milionů voltů. Jo. A když máš tu cívku, tak z té cívky potom, když se nabije na takovýhle napětí, tak jako vyšlehnou výboje, blesky, rozumíte? Jo? A teďka každý, kdo z vás viděl blesk někdy, když udeří hrom, že jo, tak víte, že je to taková klikatá, že jo, čára a to. A tyhle ty Teslovy transformátory se používají občas taky jako na diskotékách a tak, že z toho srší takový ty, rozumíte, blesky a tak dále a jsou víceméně jakoby chaotický, prostě jsou to plazmatický výboje, prostě, který jsou nějakým způsobem, se projevují. A teďka, když se ten rezonanční obvod nastaví za jistých podmínek jistým způsobem, který není těžký, jako my to máme v laborce, dá se, kdyby někdo z vás jako měl zájem, tak to udělá doma taky, ale opatrně o 10 milionů voltů, rozumíte? My když to spustíme, tak... Vemte tak... si roušku radši. Jasně, rouška minimá, chodí lidi, prostě proč nefunguje vůbec nic v té vesnici tam. Tak a teďka, když se to nastaví jistým specifickým způsobem, který není těžký jako dosáhnout, jo, tak se ty blesky změní a začne se vytvářet jemná, krásná výbojová struktura. Pořád jsou to miliony voltů, jo, takže, ale ty výboje vypadají jako kořeny rostlinky. Jo. Mají fraktální struktury, jestli víte, co jsou to fraktály. Fraktál je to, vlastně, co tvoří celou naši realitu. Fraktální jako struktura je, že sebepodobný objekt, jo. Vy když vezmete strom, ten vypadá prostě nějak a když z něj ulomím jednu větev a postavíte si, jak vidíte, zase jakoby strom. Chápete? A z toho ulomím větvičku a ta zase vypadá trochu jako strom. Já nevím, chcete to ještě trošku víc vysvětlit? Nebo? Protože třeba, hele, když vezmete řeku, jo, a díváte se na tu řeku z veliké výšky, tak vidíte nějakou tu, rozumíte, jak se vine, jo? Ale když se přiblížíte blíž, tak zjistíte, že to pobřeží má jemnější strukturu a čím jste blíž, tak prostě ta struktura je jemnější, ale pořád má ten stejný charakter, rozumíte, je to sebepodobnost jakoby v detailech. Jo? No a teďka ty výboje začnou vypadat jako kořeny rostliny, mají fraktální strukturu, to znamená, že je tam hlavní výboj, který popisuje Fibonacciho spirála. Rozumíte, to je zlatý řez, to je jakoby matematika, která se opakuje. Byla by tady nějaká posluchačka, která by byla ochotná, abych na ní demonstroval tady poměry zlatého řezu. Víte, když vezmete, šla byste, jo? Jo? Hele, prostě... já nevím, tak je tady Blanička a ty chceš no, dobře, tady... No.
vytvářet poměry. Když vezmete proporce obličeje, proporce těla, třeba velikost čela vůči nad nosem, vůči pod nosem, velikost prostě nohou vůči celé dílce těla. Se líbí, jak Honza ukázal velikost. Jo? Hele, tak všude najdete, že u jako hezké osoby, což jste vy tady všichni, tak se ty poměry blíží číslu 1,618, což je zlatý řez. Jo? To jste možná slyšeli, ne? Že tomu se říká jo, zlatý řez. A teďka ty spirály prostě přesně popisují ty Fibonacciho spirálu. Jo? A poslední věc, co jsem chtěl říct, že se tam objeví nový druh pole, který dnešní věda nezná, jo? Úžasný nový pole, které má fascinující vlastnosti, jmenuje se skalární nebo telurický pole, má prostě, jako je známo pod různými pojmy, jo? Ale to pole je jakoby elektromagnetický, ale má charakter takzvaných podélných vln, což je charakter zvukové vlny. A to znamená, že ta elektromagnetická vlna je vlastně zvuková. Rozumíte? Já nevím, jestli vám dochází ta převratnost, jo? Protože... Ještě. To, co si ty říkal, jo? Že tělo vyzařuje světlo a tak dále. Hele, elektromagnetické záření je jakýkoliv elektromagnetický záření je světlo. Jo? Takže cokoliv se týká elektromagnetismu, je světlo. Ale zvuk, jo, je něco jiného. Že jo? Zvuk, prostě my říkáme, že to je zředěný vzduch, tady ta vlna jako podélná. Jo? Tady je to řídký, tady je to hustý. Řídký, hustý, až to letí do tvýho ucha, jo? Tam to rozvibruje bubínek, k tomu se pak můžeme dostat v druhé části, že žádný zvuk vůbec neexistuje, jo. A tam... Honza je pravý vědec. On v první části něco řekne a v druhé si to popře. Tak tohle je vlastně jakoby podélná vlna. Rozumíte, střídá se ta hustota vzduchu ze vzdáleností od toho mluvčího, jo? Tak přesně takováhle stojatá podélná vlna, neboli zvuková, se vytvoří tou speciálně nastavenou Teslovou cívkou, která nějakým... A teďka... To, co Tesla si uvědomil, jo, tak prostě, a to už se nedá jakoby bez demonstrace nebo nějakého jako vzorečku a tak, ale skutečně reprezentuje něco, co je mimo tenhle prostor. Jo. Vzniká tam energie z nějakého jiného prostoru a Tesla byl dokonce přesvědčený, že pomocí těchto speciálních vln nějakým způsobem lze komunikovat s mimo, s extradimenzionálními bytostmi a tak dále, takže víte, my to vlastně poslední dobou, jako se to tak obrovsky otvírá, nejenom jako nám třeba, ale řekl bych, že stejně tak, jak se jakoby probouzí to kolektivní vědomí, o to, že se zajímáte o takovéhle věci, že vás je tady tolik, jo, tak se to projevuje prostě ve všech, bych řekl, aspektech toho našeho jako kolektivního vědomí. Takže to jsem jako musel nakrátko s váma sdílet a v té druhé části bych vám chtěl prostě, jestli bych mohl jako dokázat, že nic z toho tady prostě neexistuje. No, to je... Jo, ano. Ne, mě to baví, protože přestože nemusíme rozumět všemu, nebo třeba skoro ničemu, tak taky máte takový zajímavý pocit, jo, jakože, že vlastně je to opravdu hodně opředeno ještě mnohým mystériem, tajemstvím, všechno je do jisté míry, jak jsme řekli, jinak a když máme takové lehké téma, teď to, ten rezonující vesmír, tak vlastně mě to baví pořád jaksi přepínat do té biologie, jako do té biofyzikální sféry, že když jsem třeba zmínil ten příklad, že vlastně my každý máme nějaké to svoje frekvenční spektrum, já nevím, vyzařujeme nějaké pole
A teď vlastně, když si to stáhneme k tomu, o čem dlouhodobě se bavíme, tak je to o tom, a ono to tam taky vlastně bylo propsáno, že buď vlastně jsme v tom poli v roli oběti. Jo, to znamená, že vlastně mnoho lidí, jak to popisoval Bruce Lipton, kteří vlastně žijí na toho autopilota, tak vlastně jsou oběti kvality toho kolektivního pole. To znamená, že když vy nemáte jaksi bdělou vědomou moc nad sebou, nad svojí realitou, nad svým prožitkem, tak ji automaticky přebírá něco jiného. Jo, to je to pojetí toho Matrixu. Já to zkusím vysvětlit ještě, kde vlastně v tom Matrixu, tak jak možná víte tu moji oblibu v tom hlavně prvním díle Matrixu, je to vlastně o tom, že a k tomu taky možná nejsme daleko z pohledu umělé inteligence, která se nám tak nějak vyvíjí rychle, že vlastně jsou tam lidé jako kdyby pěstováni z důvodu energie, kterou vyzařují, protože my opravdu vyzařujeme velké množství energie, máme těch obrovské množství těch buněčných palivových článků, které vyzařují elektřinu a elektrický potenciál. A vlastně ten princip té oběti je ten, že my se plně ztotožníme, my se plně ztotožníme s tou myslí, plně se ztotožníme a věříme vlastně těm svým podvědomým nastavením a tím pádem, jako kdybyste ve spánku byli, jako, ano, byli vlastně naváděni tím životem. Jo? To znamená, že vlastně nerozhodujete o tom, na jaké úrovni frekvenční jste, protože o tom rozhoduje vaše podvědomí. A proto velké množství lidí dneska vlastně žije v roli oběti a nechají se vláčet tím, co bychom mohli nazvat vnějším světem. Jo? To znamená, že teď si můžu říct, a můžeme o tom diskutovat z pohledu i toho filmu, ovlivňuje mě a moje teďka aktuální frekvenční nastavení, moje nějaké frekvenční charakteristiky, mojí úroveň vědomí. Rozhoduje o tom teď to pole, co je tady, nebo o tom rozhoduju nějakým způsobem já, kde se nacházím teď. Příklad konkrétní, vlastně, co jsem uvedl, a když Honza mluvil o těch rezonančních obvodech, když někdo přijde právě a je z nějakého důvodu pohlcení svojí vlastní myslí, která jo, klidně si to vemte, to bude určitě zajímavá synchronicita nějaká, tak si vemte, že někdo přijde za vámi, protože uvěřil své vlastní mysli a předkládaným myšlenkám o tom, že něco není v pořádku, že něco je špatně, něco se posoudilo, něco se odsoudilo. To je ten nejtypičtější asi příklad toho, jak mysl spojená s egem dokáže toho člověka jako vibračně stáhnout dolů. To znamená, že mu předloží nějaké myšlenky, které vytvoří emoce, řekněme, toho nižšího řádu, těch vibrací nižších. Vztek, smutek, lítost, závist, bezmoc. A vlastně ten člověk díky pohlcení a plné identifikace s tou svojí myslí se nechá vtáhnout frekvenčně do těchto nízkých vibrací, no tak vytvoří rezonanční obvod, který bude mít tyto charakteristiky. A protože ta lidská bytost nechce žít v tomto nízkým energetickým potenciálu, protože prostě je to pro ní velmi nevýhodný a ohrožující, protože v tomto stavu se mění úroveň fungování imunitního systému, prokazatelně prostě ten imunitní systém nefunguje tak, jak by měl fungovat, což tam bylo uvedeno třeba, že ta jedna z nejstahovanějších emocí je tou praemocí, která nás nejvíc stahuje dolů, je strach, což tam bylo uvedený, jak vlastně pod vlivem jak pod vlivem toho té emoce strachu tam vlastně ty buňky umíraly. Děkuju za doplnění. Tak já myslím, že pro mnohý lidi to zní úplně stejně. Blá, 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 blá. A
Takže můžeme udělat přestávku. Já si myslím, že naopak to s tebou krásně rezonuje. Krásně, krásně. Ne, já to miluju. Já to dokončím a dáme přestávku. To znamená, že vlastně v momentě, kdy ta bytost je stažena dolů do těch nízkých vibrací, nízkých frekvencí, což je naprosto měřitelný ve smyslu i toho, že ta nemůže být, samozřejmě nemůže se nacházet v té srdeční koherenci. Určitě by se tam měřilo třeba z pohledu toho vyzařování těch fotonů, jak tam byla ta alá aura, že by tam byly různé díry, byl by tam nízký energetický potenciál a tak dál a tak dál. Tak když tahle osoba se pohybuje v tom prostředí, tak hledá co? Co hledá? Stéblo. Ano. Hledá někoho, koho by stáhla na stejnou frekvenční úroveň, aby mohla energie přeskočit, tak jak vlastně to uvedl Honza. Jo? To znamená, že úplně jednoduše řečeno, vlastně, když tahle bytost se pohybuje prostorem, tak nevědomně se dostane do stavu třeba nízkého energetického potenciálu. Řekněme třeba, když nula je nejmíň, 100 nejvíc, tak se třeba pohybuje z 30-40% a hledá si někoho, kdo má víc než ona, a aby se tyhle potenciály vyrovnaly. To znamená, to je ten příběh o tom, že jdete s někým takovým na kávu a protože neumíte používat přesně svoji empatii a můžete použít třeba nevědomně takzvanou ničivou empatii, což znamená, že vlastně neudržíte si hranice toho vašeho osobního příběhu, vaší energie, ale vlastně vcítíte se, což ono to zní ezotericky, ale fyzikálně by se dalo říct, že se naladíte na stejnou frekvenci toho obvodu, toho rezonančního obvodu. To znamená, že vy vlastně si myslíte, že to je to nejlepší, co můžete udělat pro toho druhého člověka, nevědomně si řeknete, no tak přece já bych měl bych s ním soucítit, to znamená, měl bych s ním prožívat ten jeho příběh, tím pádem vlastně ten rezonanční obvod se naladí na tu stejnou frekvenci, to znamená strachu, smutku, lítosti a tak dále, to znamená stáhne, vy se vlastně dobrovolně, ale nevědomně, uvedete do stavu nízkého energetického potenciálu a ten rozdíl, který jste do té doby měli, ten se přenese na toho druhého člověka, to znamená, on naopak povyroste a odchází osvěžen a vy si musíte dát další 3 kávy, abyste... Já jsem tohle není žádná teorie, já jsem tohle zažíval první roky v ordinaci. Jo? A já to můžu zdemonstrovat v laboratoři těma oscilačními obvodama, taky takhle přesně to funguje. A on za to může dokonce dokázat. Jo? Dneska jsme tady o tom měli celý film. Jo? Já jsem... První roky jsem fungoval tak, že ke mně chodili lidi v prdeli a odcházeli nadšení a já jsem málem schořel jako papír, jo? Protože opravdu já jsem absolutně nebyl schopen si vystavět ty svoje hranice a nerozuměl jsem tenkrát tomu, což bych byl rád předal tuhle poslední zprávu, pokud Honza ještě nebude chtít dodat něco před přestávkou, že vlastně já jsem nechápal, a to bych chtěl, abyste si odnesli, že já jsem nechápal to, že tohle tomu člověku ve skutečnosti nepomáhá. Protože ten člověk, který žije v tom nevědomí, to znamená plně se identifikuje s tou myslí, která ho tu a tam stáhne dolů i na základě manipulace, která se nachází v tom kolektivním poli, což jsme ty poslední roky mohli vidět naprosto očividně, to kdo už neviděl, tak už jako chce být hodně jaksi... jak bych to řekl, zaslepen. A to nechci říct, že je špatný, prostě ono se to nechce vidět, existují nějaký principy, proč to ta mysl nechce vidět, takzvaná kognitivní disonance, prostě ten člověk pořád jako nechce si připustit, že by to mohlo být až takhle. Tak vlastně to, co nejvíc pomůže tomu člověku je, a vám samotným, když vy se stále budete držet na těch vysokých vibracích a tím vy... A udržíte si je i při setkání s člověkem, který je na té úrovni těch nízkých vibrací a nízké frekvence. To říká moje žena v pořád, že jo? A protože
tak stanou se, můžou se stát, že jo, dvě věci. Buď tenhle člověk jde jinam, protože tady zjistí nevědomně, že si nesosne, a nebo se může začít inspirovat tím, že vlastně on si může vytvořit tenhle energeticky vyšší potenciál sám, že nemusí používat ten upíří parazitární systém, který je vlastně v něčem je zakódovaný v tom kolektivním vědomí, že vlastně je to, jako kdyby ten systém je nastavený tak v tom nevědomí, že vlastně se vysává ta populace a ta energie prostě roste do těch vyšších sfér, a což je z mého pohledu, to je nějaký jako, nevím, odkud se bere tenhle parazitární systém. Nicméně, tím, jak je vlastně vysává, ano, já ti už končím. Jo, my jsme vlastně vysáváni, což jednoduše se dá ukázat na energii peněz, jo, že vlastně v těch spodních patrech, vlastně ty spodní patra dělají na ty vyšší patra a pár procent lidí vlastní 95% všeho. Jo, takže vlastně ten pyramidální systém je naprosto jasný, o tom není žádná pochyb. A ještě je to tak, jak si zajímavě nastavený, že tím, jak je ten pyramidální parazitální systém vlastně nastavený, tak tím, že ti dole mají velmi málo energie, tak oni ještě se vysávají navzájem. Jo, rozumíte, protože oni nemají odkud, oni neumí vlastně si to nastavit sami a odpojit se od tohoto parazitárního systému, což vlastně znamená vystoupit z toho Matrixu, tak jak probudit se do toho tvůrcovství. Řekni, Honzi, k tomu. No, já bych ho nenazýval ani parazitální, spíš jako oběť. To je systém oběti, že jo? Ano, no, systém oběti. A podle mě, a to je taková moje jako vize toho, co jako chci vidět v té své realitě a proto to žiju, že se z toho vystoupit dá. To je všechno. A já jsem, jasně. Já jsem k tomu chtěl jenom říct, kdyby, prosím vás, otázky, diskuze by bylo skvělý, ale chápu, že se někdo z vás jako může tamhle zezadu třeba jako stydě nebo něco. Kdybyste chtěli nějakou otázku jako důležitou, tak to prosím vás napište na papír a dejte to přes přestávku tady na ten stolek, může na toaleťák je tam nebo tak, jo. A tak to jsem zvědavý, co nám přijde. No. Jo, tak jo.